Zdarec, Mike Godwin je tady, live na Twitchi, záznam na YouTube. Dneska tady mám takovouhle novinku. Corsair Dark Star. z nás Amazonu, nedostal se mi, i když bych velmi rád. Není to levná myška, je to hodně zajímavá, hodně exkluzivní myška. Balení. Je absolutní klasika u Corsairu, to znamená žluto-černá krabička. Control Free to je pravda. Aktuálně je to MMORPG myš, to znamená spousta tlačítek, spousta nastavení. Tady je uložená myška, tady je potom schovaný dongle, tož už mám všechno připojený, a tady je cable. Cable je USB-A, USB-C, slouží k updateům, slouží ke komunikaci, slouží absolutně ke všemu i k nabíjení. Má integrovanou baterku, integrované napájení, nevyměním si třeba tuškovku nebo něco, já tady mám můj velmi oblíbený model G... G... G64, G64, ano, od Logitechu, a ta funguje tak asi 2-3 měsíce na jednu tuškovku, tady je dongle schovaný. Co se týká donglu, schovat ho můžu tady, má jednu stranu hrubší, A druhou hladkou. Takže nedej bůh, aby se vám povedlo tou hladkou stranou ven ten dongle schovat do myšky. Pak ho budete bagrovat kdo ví, jak ven. Vždycky tou hrubší stranou, aby se dal krásně zachytit a aby se dal hezky příjemně vyndat. 2,4G 2,4G nebo Bluetooth. Já mám rád Corsair z jednoho důvodu. Tahle značka funguje fenomenálně. Ale aby ta věc fungovala super, musíte ji super nastavit. Tady mám možnost šestý tlačítek z jedné strany. Boom. Tady dvě tlačítka, klasický myšítko, myšítko, dvě tlačítka na přepínání profilů, můžou se nabindovat na cokoliv. Klasický myšítko, na namáčnutí střední tlačítko a tak jak Logitech, doleva, doprava. Takže těch funkcí je tam navěšených hodně a to není všechno. Nebo funkcí tlačítek a obecně funkcí je tam navěšených hodně. Jediný, co nemá, na rozdíl od Logitechu, nemá vyhození toho zubení, aby si člověk mohl udělat infinite scroll. To prostě nemá. Nebude se točit do nekonečna a bez odporu. Ale má funkci, kdy mi reaguje na naklonění. Takže další čtyři možný nastavení. Abych mohl provozovat tuhle myšku, která má cenovku jako ďábel, potřebuji aplikaci, která se jmenuje IQ. Ta mi zmonitoruje dongle, zmonitoruje mi myšku. Jakmile přepojím na Bluetooth, klik na Bluetooth, donastavoval jsem. Nenastavím vůbec nic. Takže musím být buďto to připojený drátem, anebo přes 2,4G. Výhoda je, že tuhle tu aplikaci potřebuju jenom a pouze na nastavení myšky. To znamená, pokud chci provozovat tuhle aplikaci jménem IQ, tak nastavuju Key Assignment a Lightning Effect. Jakmile ji chci provozovat bez IQ, nastavuju Hardware Key Assignment, Hardware Lightning, následně si nastavím profil, jdu do Settings a ten profil nahraju do myšky. Mám vyřešeno. Paráda. Můžu si, opravdu se můžu vyblbnout, můžu si určit, co, jak, kde bude svítit, jakým stylem, co se týká přiřazení kláves, můžu si vybrat, jestli stisk z klávesy, stisk myšky, nebo kombinace kláves, nebo zapsání, vypsání textu, nebo práce s médií, s multimédií, nebo absolutně tu funkci vyrušit, anebo si můžu nahrát makro. U makra se mně líbí, že zvládá zaznamenávat délku stisků, ale nemusí. Můžu preferovat délku stisku a můžu zároveň s tím tuhle funkci absolutně vypnout a odstavit. Ale co je tady absolutně totálně crazy a hodně šílený jsou gestury. A dejme si živý monitoring a pojďme se na to podívat. Podle toho, tak počkat. Tak, máme zaplej živý monitoring a podle toho, jak myšku nakloním, hej, tak si můžu nastavit, další funkce k tomu. To je absolutně crazy. To je fantastický, jo? A ty jo, jakože, jak to říct? Je to hodně bláznivý, těžko využitelný, ale v případě, že třeba v MMORPG nebo v práci si zvyknu na to, že nějakou funkci navěsím na tohle nebo na tohle tak si myslím, že to může být absolutní pecka. Na druhé straně, jako OK, je to taková trošičku bláznivost. A zase, Hardware Key Assignment, pojďme semka. Tady si nastavím ty základy myšky, kolečko, tlačítko a tak dále. A potom se můžu právě pustit do těch gestur a do nastavení absolutně všeho můžu si nastavit i úhel, kdy ta myška začne reagovat a vlastně jakým způsobem bude reagovat. Každopádně myš samotná je docela atypická, protože nemá žádný tamprest. Já jsem docela hodně zvyklý na myši, kde si opřu palec, odpočívám, tu myšku chytnu nějakým způsobem. Navíc je hodně lehká. Jo? To se mně líbí, jak to funguje, i přesto, že tady nemám tamprest. si tu myšku držím v pohodě, protože je lehoučka a nepotřebuju si ten palec nikde opírat. Tady na Logitechu mě vadilo, že když se mi chytil hodně poctivě, tak jsem si i hned namáčkl jednu z těch spodních kláves. Tady, na korzéru, se mi to nestane, ale mám trošičku problém v tom uchopu, že třeba zrovna ty spodní bindovatelné tlačítka jsou docela malý. Není to moc příjemný. Nejlíp se nahmatávají samozřejmě tyhle dvě velké tlačítka, to je absolutní paráda. S tímhle taky nemám úplně extra problém a ty spodní jsou dost divný. Jo, je to takový, že se zapřeš až o podložku, abys to tlačítko namáčkl. Logitech má ty, ty tlačítka i pěkně oddělený, že v tom máš prostě pořádek. Tam již je špinavá ďábel, dňábel, vůbec se na to nedívejte, jo, ale prostě je denně využívaná, já ji nebudu česky kvůli uh, pár ukázkám ve videu. Obráceně, co se mě, uh, co mě v tomto případě vyhovuje, je to, že jak je lehoučká, tak ta akcelerace a pohyb s ní, a být s ní přesný je totálně v klidu. Je to, není to ta nejlehčí myš na trhu, ale v rámci bezdrátů je to opravdu velmi příjemný, velmi lehký. Je to takovej pro mě level trošičku nezvyku. Je, já jsem zvyklý fakt na těžké myšky, na hamatné myšky, a najednou mám takovýho jako docela lehoučkého elegána pod rukama, bez tambrestu, jo, tady mám tambrest, tady mám tambrest, najednou tady mám pod rukama úplně něco jiného a ten tambrest tady není právě kvůli těm gesturám, jo. Co se mně ještě nelíbí v rámci těch bočních tlačítek, na to, kolik ta myš stojí, jsem si představoval trošičku něco jiného, protože, no okay, pojďme zase semka. Tady u Logitechu Klik na to nejpřednější tlačítko a klik na to nejzadnější tlačítko je jenom pohyb palce. Jo, jenom pohyb palce. Tady klik na to nejpřednější tlačítko, natáhnu se hodně dopředu na myši, na to nejzadnější se musím celý kousek posunout, abych na to došáhl. Nemluvě o tom, že mám třeba kombinaci úplně to nejzadnější, nejnižší tlačítko plus myšítko. Jo, a musím se opravdu na té myšce celý přepolohovat a když jdu zase dopředu, zase jo, musím tu ruku nadspát hodně dopředu. To je takovej pro mě zatím trošičku nezvyk a malinko nepohodlý. Co obráceně cením je třeba masivní masivní kolečko. To ti nezmizí pod prstama, to ti neujede a i e, to spínání do boku mi nedělá žádný problém. Ale celkově ještě tady jedna věc, která je taková docela bláznivá a zase je to kvůli těm gesturám, kvůli tomu naklonění. Lidi si stěžovali ve videích, že e když, jo, teď jsem na klouzátku, je to krásně slyšet, kloužu, jsem na těch skluznicích, jakmile trošku zabedu přes kraj, šoupu po podložce. Zase kvůli tomu, abych se s tou gesturou jakože zastavil, jo. To sami tady. Se potřebuji s tou gesturou zastavit. Na tohle si lidi stěžovali, že by to chtělo klouzátka i tady, ale v tu chvilku si myslím, že ty gestory by se staly ale absolutně nefunkčníma, protože bys prostě potom letěl dál. A se potřebuji zastavit a udělat gesturu. Jo. Do FPSek a do podobných her tahle ta myška určitě není. A už vůbec ne s těma gesturama. Jako nedovedu si představit, že hraju FPSko, střílím po někom a přebíjení si dám semka. No, tak absolutně, totálně ztratíš aim absolutně napitel. Ale v mém RPG, tuplem, když fakt hraju, já nevím, Guild Wars 2, když hraju Vovko a podobně, tak e, ty gestury jsou tam jako obecně užitný. Já když bych si tuhle tuto gesturu nastavil na nasednutí na manta, nemám s tím problém. Tuhle tuto gesturu na hýlování, já nestratím aim. Jo, mě nezmizí, nezmizí crosshair někam úplně do pryč a já nebudu zmatený, po kom vlastně mám a kde a jak střílet. Tady, tady jsem s tím v, u, absolutně v klidu. E, používám ho nebo použil jsem ji už tuhletu myš v rámci střihu, to znamená DaVinci Resolve, oddálit časovou osu, přiblížit časovou osu, roztáhnout časovou osu přesně přes monitor, posun na časové ose právě s myšítkem, jak jsem říkal, zastavení přehrávání, přehrávání dopředu, přehrávání dozadu a tady mám odebrání segmentu. To jsou asi nejvíc využívané funkce třeba u mě v DaVinci, absolutně v pohodě. Ve memo tady mám 6, 7, 8, 9, 0 a nasednutí na mounta. Co jsou přiřazené funkce, už potom záleží samozřejmě v nastavení samotné hry. Hýlování, nějaký spely. Tady mám evade, na tomhle tlačítku mám evade, což mě přijde jako super, jdeš dopředu, evade, evade. Nemusíš skákat někde po klávesnici, evade než, kotol dopředu. A tady mám daný escape. Když si někoho nakliknu nechtěně, nemusím odskakovat, nemusím z klávesnice odskakovat semka někam, prostě escape, odaimovat vlastně, zrušit uh, zaměření na ten daný charakter. Ve Windowse, i ve Windowse, vlastně v Macu ji používám, jsem strašně rád, že Corsair má drivery a ovládací software pro Mac, což třeba můžu vyčíst. Asusum nemají. Logitech má. Tyhle ty dvě značky miluju. Uh, strašně lehko bych mohl říct, že ta myška je divná, že je napitel, ale svým způsobem já jsem si na první dobrou zamiloval. Obrovsky se mě líbí. Je to pro mě úplně nová experience. Poctivá MMORPG myš, která je neskutečně lehká. To je pro mě absolutně crazy experience. Ta cenovka, ta cenovka je na ní šílený přepal. Ta cenovka je na ní absolutně bláznivá. To je něco, co mě přijde trošičku moc. Ale zase, umí dongle, umí kabel, umí bluetooth, parádička. A výhoda, proč jsem zmiňoval, že můžeš a nemusíš mít zaplý IQ. Já si nastavím hardwareový klávesy, pracuji na jednom počítači. S jakýmakoliv programem přesně si je nastavím. Do hardwareu. Už tam nepotřebuju IQ. Ale třeba na druhém počítači na Macu nepotřebuju IQ. Pojďme na to úplně jako normálním příkladem. Na PC bych měl nainstalovaný IQ, takže na Macu bych využíval přiřazení, který je už nahraný v myšce, až pět profilů. Obráceně na PC budu mít spuštěný IQ a můžu mít úplně jiný nastavení, než je v těch fyzických uložených profilech. A tam si s tím bude rozumět. Takže můžu mít dvojí nastavení. Pro práci bez IQ, uloženo v myšce, pro práci s IQ uloženo v počítači. Problém je, že aby mě, fungovalo, aby mě fungovalo, to, co je uloženo v počítači, musím být buď to přes kabel nebo přes dongle. Takže do PC dongle, do Maca, Bluetooth. Funguje mi, co je uložený v paměti. Jsem absolutně vysmátej. Tady ten level se mně docela líbí a hodně jsem ho využíval, jsem fakt jel dual setup Mac PC, Mac PC, Teď používám Pisičko už jenom na hraní, meka na práci, na streamování, na všechno. PC používám jenom na hraní a používám s ním tuhle tu myš. Takže mě to jako úplně netrápí, že bych potřeboval prohozovat profily a muselo by to být jiný a muselo by to být, já nevím, kdo ví jaký, jo. Ale mám K100 wireless žiletkovou ultra slimku. I tu si můžu nastavit pro práci s IQ, s, jo, IQ, a nebo můžu uložit profily do ní a pracovat bez IQ. Takže v tom případě to mám krásně spárovaný. Chápeš? Přehodíš na Bluetooth všechno? Frčí to. Na čem? No, frčí to na uložených profilech. Připojíš se na dongle, zapneš IQ, na druhém počítači, můžeš mít úplně jiný nastavení. A teď si vezmi že ještě vlastně třetí nastavení bys mohl mít, že tu myšku připojíš drátem ke třetímu počítači. A tam můžeš mít IQ zase s jiným nastavením. To je docela hromový. Jedna věc, která mě ještě nenapadla vyzkoušet, jestli by Casto Wireless fungovala, byla schopná fungovat na dongle téhleté myšky. Takže bych měl jeden dongle. Pojďme to zkusit. Já tu žiletku miluju. A je absolutně fantastická. To je tak totálně crazy. Flat klávesnice. Že wow. OK. Um. Zapneme to. Baterka dobrý, všechno dobrý. Pojďme se podívat tady. Multipoint status. Párovat. Connect Slipstream Wireless USB Receiver. Přijímač. Connect all the devices you want to pair with the USB cable. OK, musím všechno, co chci spárovat, připojit s USB kabelem. Tyjo, to bude docela. To bude docela crazy. OK. Všechno, co chceš připojit, připoj USB C, -čkem, nebo USB čkem prostě. OK. Všechno mám připojený. Neproč? Ukončit. Start proces. jsem fakt zvědavej, jestli tam bude nebo nebude problém. Klávesnice bliká, pairing successful. Close. Je to tam. Takže to, na čem už nějakou dobu pracuje Asus a co je trošičku problém, protože to jde jenom s jejich nejnovějšíma zařízeníma, jde od Corsairu absolutně v pohodě. A já tady mám spárovanou myšku s klávesnicí. To je super výborný, to je úplně fantastický. Přes jeden dongle mám spárovaný v oboje. Tím pádem tenhle ten dongle, který mám tady, u kástovky. Prostě nemusím řešit. Ten tady může zůstat schovaný a zalezlej. Jsem absolutně v klidu. To je výborná zpráva. Na jeden dongle všechno od Corsairu. Teď je otázka toho, jestli to bude, nebude, nebo nebude lagovat při používání. Vyzkoušíme, otestujeme, ověříme, prověříme. Teď z toho mám fakt mega radost, že vidím, že na jeden dongle můžu fungovat se vším. To je absolutní pecka. Moc donglů rovná se velký problém, že jo. Očím o čem se s váma? Komentujte, dejte mě vědět, jak se vám takováhle idea líbí, jestli je to pro vás zajímavý, takovýhle hardware, a co byste chtěli vědět, vyzkoušet, a podobně. Jinak odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch pokecaci a čeknout mi kofí obligátně. Díky předem za každou podporu, se krásně, užívejte si život, rozmazlujte se, hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.